Přijměte pozvání k poslechu podcastové série, kterou vytvářeli studentky a studenti filmové a audiovizuální výchovy na pražské FAMu jako součást svého studijního zadání v dílně Terezy Rajchové a Violy Ježkové. V 6 rozhovorech budete moci nahlédnout do způsobu uvažování výrazných, nejenom pedagogických osobností, jejichž myšlenky a profesní zkušenosti nám mohou napomoci nahlížet oblast audiovizuální edukace z nových perspektiv. Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu z podcastové série o inspirativních pedagozích a pedagožkách. U dnešní valentýnské epizody vás od mikrofonu zdraví Alan Sís, filmový střihač, a Bára Chalupová, filmová režisérka. Naším tématem jsou výzvy práce s amatérskými filmaři, o kterých nám bude vyprávět Ivo Bystřičan, scénarista, dokumentarista, lektor, který působil 7 let ve vzdělávacím programu My Street Films. Ahoj Ivo, díky, že jsi přijal pozvání do tohoto cyklu. Ahoj, díky za pozvání. Vzal jsem si na valentýnskou epizodu nezáměrně růžovou mikinu. My jsme to ocenili, když jsi přišel. My Street Films je platforma, můžeme si to představit jako workshop filmový, ve kterém lidi, kteří nebyli dosud dotčeni filmovou tvorbou, svojí vlastní, tak se během té dílny trvající několik měsíců vlastně učí, jak od myšlenky na film dospět k filmu jako takovému. My jsme totiž chtěli, aby lidi využili tu možnost účastnit se toho filmového workshopu, aby dokázali prostřednictvím toho média nahlédnout třeba jakoby na svůj svět, na třeba svět svý profese nebo nějakých problémů, kterými se zabývají. A že to může být jakoby nějaký vítaný způsob, jak třeba i pracovat s vlastními emocemi, s nějakým pohledem na svět, jak to využít právě pro nějaké jako sebereflexivní postupy. A ještě k těm jejich očekávání. Dá se to nějak zobecnit? No, zobecňuje se těžko, protože opravdu ta očekávání bylo patrné, že byla velmi různá. Jednou z ambicí mohlo být třeba pokusit se dostat se třeba na nějaký festival, nebo třeba, a to se moc líbí mně, překvapit svoje známé. Pokusit se o nějaký pohled, který je prostě jako jiný, je nějakým způsobem ucelený a jako ukázat se, jakoby. Jinak než slovy, který běžně všude možně nezávazně vedeme. Jo. Někdo třeba se chtěl, a to bylo taky vlastně relativně časté, postavit třeba k nějakému problému, který v životě má třeba, nebo se nějak intenzivně podívat na nějaké jakoby prostředí, na nějakou třeba instituci. Když teď přejdeme k tobě jako k lektorovi, tak co bylo pro tebe v rámci výuky nejtěžší, nebo s jakýma výzvama ses jako lektor musel nejčastěji vypořádávat? Pro mě jako lektora je největší výzva vlastně najít cestu k tomu autorovi nebo autorce, jakoby správně vnímat, kdo a jaký ten člověk je, aby mu ten přístup k té spolupráci lektorský nějakým způsobem nebral vlastně vítr z plachet, jo? Že několik špatně zvolených vět může toho člověka strašně demotivovat nebo ho může jakoby přesvědčit k něčemu, co je mu třeba trochu cizí. Jo, že vlastně nezáměrně z mé strany může mít dojem, že kdyby mi splnil něco, co zní jako přání, tak by ten film byl vlastně lepší, i když vlastně jiný, než si jako představoval a chtěl. Jo. To je pro mě jako vlastně relativně velká výzva, jak tady tohle si jako uhlídat, jak třeba nedominovat, ale vlastně najít správnou cestu k tomu, jak vlastně motivovat, aby to člověka bavilo, aby si proto dokázal zachovat energii, i když ta věc nejde, protože ona v nějakou chvíli vždycky přestane jít. To zná podle mě každý, kdo musel někdy něco dělat, ono to v podstatě nemusí být vůbec umění. Když má člověk tu prvotní ideu, tak se strašně těší. Jo? A myslí si, že vlastně to je přece jednoduché, ne? Tady to napíšu,
Jo, pak vezmu kameru, takhle to natočím, pak se to jako sestříhá, tak to jako není žádný problém a bude to super a všem se to jako bude líbit a mě jako nejvíc. Jo. Pak se zjistí, a v tom je to společné učení důležité, že v momentě, kdy člověk má něco verbalizovat, prostě říct někomu jinému, tak je to najednou jiná písnička, než když to mám jenom v hlavě, protože dokud to mám jenom v hlavě a dokonce jsem to dal i sám pro sebe na papír, tak to všechno jako výtečně funguje. A v momentě, kdy mám začít mluvit a teď na mě všichni koukají, tam je víc lidí, to není jenom jeden autor a jeden lektor a teď ten člověk jako cítí nějakým způsobem tu rezonanci, která vždycky není jenom jako euforická, že hele, to, co jsi řekl nebo řekla, to je pecka, prostě musíš natočit, ale ty lidi se různě kroutěj, jo, zývají a všechno. A možná i ten prostý fakt, že tam vůbec jsou a že ten člověk to musí říct nahlas a teď člověk třeba opravdu úplně jednoduchý námět najednou říká hodinu, už se noří pomalu do 15. století kořenů toho problému, o kterém bych chtěl točit. A teď sám jako zemdlele sedne zpátky na tu židli a zjistí, že v tom vlastně má totální hokej a vlastně vůbec neví, co chce, nikoho to nebavilo a hlavně to nebavilo jeho, který to celou dobu vlastně říkal a zaplétal se do toho. Tohle jsou vlastně jakoby ty momenty, který je strašně důležitý pomáhat nějak překonávat a to je dodávat vlastně pořád, pomáhat jakoby té energii, odvaze, nějakému tomu jako nadšení a zároveň ale to dělat tak, aby se pořád jenom nepřitakávalo a nechválilo, protože kdyby ta věc měla vzniknout tak, jak se řeklo, tak ano, mělo by to hodnotu v tom, že ten člověk by udělal, co chtěl, ale na druhou stranu by to za moc nestálo a taky by se hlavně moc nenaučil. Takže vlastně tam se začne najednou jakoby tříbit představa o tom formálním pojetí, protože ta velmi často na začátku není. My jsme jakoby tematicky orientovaný. Já chci natočit film o rovnosti mužů a žen. Jo, v podstatě už vidím to ví, ale vůbec vlastně nevnímám, jak by to mělo vypadat, nebo jak by se to mělo vlastně jako natáčet. Velmi často na začátku převažuje takový ten publicistický přístup, že mi pár lidí řekne na nějakou věc nějaký názor nebo sdělí svoji zkušenost a z toho to nějak jako ustříhám. Jo. Na tom začátku není nějaké třeba situační přemýšlení nebo nějaké třeba eseistické nebo práce s nějakou třeba metaforou. Jakákoliv umělecká tvorba nebo pokus o ní jsou vlastně jako osobním gestem, že vlastně ti lidé určitým způsobem nesou, mluvím teda v hrozných floskulích, kůži na trh a ten lektor je vlastně ten první v tuhle chvíli na té cestě a musí si dát hodně bacha na to, aby tomu člověku tady tu ochotu něco ze sebe vydat jako nepokazil. Tak jak když jdou děti do první třídy. Oni se po školce, školky jsou většinou v pohodě, děti se po školce do školy těšej, říkají se tam bude se učit a musí číst a psát perfektní věci a číst perfektní věci. A místo toho ty děti po týdnu na základní škole jsou úplně zděšený, co to jako je, protože tam musí sedět v lavici, poslouchat věci, které je nezajímají a vůbec to není takový, takže už po týdnu už by se chtěli vrátit zpátky do školky. Tak tady vlastně hrozí to, aby se po první lekci ti účastníci workshopu nechtěli vrátit zpátky k pohodlí a bezpečí netvorby. No a kdyby se měl teda shrnout, jak se učí kreativita? Pamatuju si, že třeba jsme některé ročníky hrozně se snažili přiblížit tu situaci při tom začátku třeba přemýšlení a psaní na vlastně literárních žánrech, kdy vlastně nějak vypadá báseň, nějak vypadá prostě reportáž, něco jiného je prostě jako esej. Ale vlastně nic jako mluvící hlava prostě v literatuře není. Jo. To prostě najednou umožňuje až ta zatracená kamera prostě s tím synchronním zvukem. A vlastně chtěli jsme vždycky, aby se od toho ti začínající jako filmaři, filmařky odpoutali, co jenom to jde. A pokud už je něco synchronního, tak to třeba už fakt byla jako situace. Jo. Tohle bylo vždycky jako hodně důležité, aby se ta mysl
jako uvolnila a vlastně nějakým způsobem začala pracovat vlastně ta fantazie, protože vlastně ta mluvící hlava umožňuje dělat vlastně film bez fantazie. Bez toho, aby člověk, a myslím si, že o to jde v umění vždycky, vytvořil nějaký specifický svět. Když mám třeba nějaké informace, data, fakta, tak je třeba mnohem lepší novinový článek s grafikou, než mluvící kebule v takzvaném filmu. Jak ve svý výuce pracuješ se zpětnou vazbou a s tou reflexí a s nějakým hodnocením? Mně vlastně nejdůležitější přijde jako umět poslouchat, naslouchat, nechat mluvit a nehodnotit. Často ten člověk na základě svého hovoření si spoustu věcí uvědomí sám. Nedávat těm prvkům toho, o čem je řeč, jakoby ta kladná nebo záporná znamenka. Jo? Protože si myslím, že by to byla trošku jako moc falešná autorita. Jo? A že se to dá udělat jinak. A musím říct upřímně, že se mi kolikrát něco teda fakt nelíbí, nebo mi to přijde totální jako nuda, nebo mi to přijde úplně blbý, nebo úplně prostě jako banální. Ale v životě bych to takhle neřekl. A vlastně nerad i přistupuju na to, že si to myslím. Mně se to jako třeba nelíbí, že si to myslím. Jo. Pak se to snažím udělat třeba nějakou kličkou, že třeba chci pustit jakože kousek něčeho inspirativního, co jsem viděl, a je to v podstatě realizovaný tenhle ten námět a je evidentní, že to už nebylo moc zajímavý ve své době. Jo. A toho člověka to třeba jako trkne. Jo. Nebo to ukážu tak, že ta věc je na úplně jiný téma, ale má nějakou formu, kterou by se dala udělat tahle věc a jako funguje něco z toho. Jo? A může to být inspirativní. A teď se snažím jako to udělat tak, aby ten člověk jako by se nad tím zamyslel ve vztahu ke svýmu tématu. Jo? A potom mně přijde jako důležitý velmi často dělat tu zpětnou vazbu, jako reflektovat, co ten člověk řekl, zeptat se, jestli jsem tomu rozuměl správně, když jsem to pochopil takhle a teď to jako vyjádřit. Když jakoby je patrný, že tomu člověku se moc nechce, tak musím říct, že to je pro mě nejzajímavější a chci vědět o tom, proč vlastně ne, tak, aby nakonec třeba vlastně ten člověk si to zkusil, jo? Aby udělal něco, co se mu nechce, protože vlastně to, co se nám nechce, často to má nějaký význam. Takže třeba pro mě je důležitý trošku se pídit po tom, co ten člověk vlastně jako ví, že by mohl, ale moc nechce a prostě jako proč. A někde tam se mi zdá, že začíná on. Že ta tvorba je spojená prostě s tím osobním diskomfortem a to v tom filmově vzdělávacím procesu je vlastně strašně zapeklitá věc, protože lektor samozřejmě nechce nikomu způsobovat diskomfort. Takže pokud přicházím dělat něco nového, už to je diskomfort. Teďka druhý diskomfort je tím, že nějakým způsobem se snažím dát najevo, že to vlastně nějak moc nové není. Zároveň vlastně, když je teďka v tom prostředí několika diskomfortů, tak zase potřebuji udělat jinak, aby se cítil komfortně, že ten diskomfort se třeba odehrává v nějakém jako bezpečí, jo. Ono se z toho dneska dělá prostě legrace, že všichni chcou furt samý bezpečí, protože všichni jsou strašně měkký, jo. A tohle je blbost. Oni potřebují bezpečí, protože vlastně to, co dělají, je spojený v podstatě jenom s diskomfortem. Jo. Takže kdyby vlastně to nepohodlí vnitřní bylo ještě doplněný jako něčím, co není jako bezpečný, tak to se fakt jako moc nedá. Jo. To si myslím, že vede fakt jako spíš k nějakým, možná ne úplně velkolepým, ale přece jenom jako traumatům. Jo. Naším hostem byl Ivo Bystřičan. Děkujeme. Díky moc krát.